Ty vole, já jsem zarostlý. Halo, halo, už to jede? Jo, no už to jede. Zdravím dámy a pánové, profesor Z je zpět a mám pro vás další sestřih těch nejlepších klipů za měsíc červenec. Všem bych vám chtěl moc poděkovat za veškerou podporu, kterou vytváříte, kterou mi dáváte. A také bych vám chtěl poděkovat za to, jak pomáháte rozšiřovat naši malou, ale velmi sympatickou komunitu Třídy Z. Užijte si video a přeji vám krásný zbytek dne. Kudmadeš, Rejno, jdu za tebou. No to jsou padací dveře? Ne, takhle se... takhle jsem se nechtěl seznámit s padacíma dveřma. O můj bože. Get shit on. Oh sheesh. Já jsem hrál teoreticky standard, ale myslím 3 sezóny jsem to hrál, jakože jsem to tryhard od sezóny. Ty jakoby chaptery, já nevím co tam je. A jako bavilo mě to dost, no. Ale je fakt strašný, já jsem měl hrozně moc karet z těch jako pátku, že jo, ale taky vlastně od bety. Jsem dostal nějaký píče čínský stránce, myslím, tak jsem našel nějaký kód. Jste stavovali, když to bylo ještě v betě. A hrozně moc karet jsem měl jako z toho wildu a hral jsem jenom standard, ale pak šly ty peníze, že jo, nechtěl jsem tam nic posílat, jak jsem to přijde. To mě padl Ragnaros a měl jsem ho jako zůstat každý unik. A všude, kde byl. Ragnaros, to byl taky let's čas. Prostě RNG Ragnaros. Tam zvedne to malené video samozřejmě. One shot, one kill. Ne? Já ho vytriggeruju úplně brutálně. Charles Martin. Charles Martin! Charles Martin! Okay, that's enough. Die. Tak moderní skladatelé popové hudby, vo. Normálně přesně, tak přesně takhle píšou moderní skladatelé popové hudby, vo. To poznáš. Jako sorry, ale i kdybych nebyl lovec duchů, tak podezřívám tuhle místnost. Prostě, tady je prostě neskutečně krásný barák, vybavený, velký, obrovský všechno. A pak přijdeš tady, vo. Přijdeš sem a řekneš si, no tak to je jasné, je úplně jasné, kde straší, ty vole. Tak to je prostě typická místnost, kde straší, ty vole. Tak nemůže být nikde jde ten duch. To je malebné, no. Kámo, já zatím nemám dobré hry úplně. Já takhle taky ne. Zatím mi to úplně... ale já jdu pro tu Bertu dolů určitě. Já jsem dostal strašný snipe, ty vole. Jo. Ne. Got him. Let's go. Autíčko! Autíčko mě dostalo! Jde, pravé dvojče. Down, kámo, neskutečně. Vibe! Pojď mi vole, let's go! No. Třeba jednu Bertu aspoň, kde je, kamhle.
Já jsem nevěděl, že je to jeho teammate, asi se to musím. Počítej vždycky se dvouma, no. U mě někdo. Co? Cože? Kámo, kde se tady vzal? Kde se tady vzal borec prostě? Lol. Tak to jo. Chudák. Maximální koncentrace. Baby! Down je down, je down. Ten na tom, tady na tom crane je down. Down. Tady taky, na střeše down. A ještě vlevo, a ještě dolevo je to. Tady je víc lidí, jo, je tu. Down. Poraženej. A ještě jeden, ještě jeden. Takže prava dobrý už? Nevím právě. Asi jo, asi, asi vypadá to, že plyn už je tady. Jo. Tak buď ještě v koritu. Ne, je tady, je tady. Ty vole. Kámo, what the fuck.